lítá to pěkně. Jo, se nic neděje, no však to je kouzlo všech lehkých strojů na to. To je potahovaný mikrofilmem nebo nějakou to? To je ten, jak to nadává, Milard. Tenký Milard dovezený právě z té Ameriky, to je... Na halový modely větší, toto je právě, oni to někde sehnali, oni se tím potahují v skafandre, co lítají do vesmíru. Oni mají nějaký kontakt na to, oni donesli... Počkej, toto taky dělají jako stavební sunet, to je tvůj výtvor, ne? Ne, taky. To je vodní? Taky vodní, no. Ale nevím, jak... To třeba se říct, že? Nemá sedužení, no, tak to je... Dobrý je to. Nezmatkovat, že jo? Máme to zatáčku a potlačit křídlo, zvednout křídlo, aby to ještě letělo na nohu. Jo. Nevím, jak to bylo hrávno, protože nevím, jak to mají slepeny. Jo.